o svaté Prisce, která uprostřed mučení ukázala ráj. Pastýřko lvů, svatá Prisko, mučednice 13letá, nad jiné tebe vždy vzývá. Tvých 13 let je jako 13 drahých kamenů. Jaspis, safír, chalcedon, smaragd, sardonis, sardis, chryzotyl, beryl, topas, chryzopras, hyacint, ametyst, rubín. Svatá Prisko, u Boha oslavená, velká radosti Matky Boží, Marie vždy Panny, hozená do písku arény ještě dítě, kytičko mirhy a úsměve sladký v plísni želářů, čistá jako zlato přetavené, svatá Prisko, která si zahanbením silných, nezapomínej na nás. Pamatuj na nás, vstupující do časů arény, neméně kruté, než byla za tvých dob. Hle nový chrám Apolinův, hle nová oslava knížete tohoto světa, již slove Sirius. Na oslavu knížete tohoto světa, jenž slove Asmodeus a jeho věrných, kteří stojí ověnčeni mezi sloupovým a s posměchem hledí na naše smrtelné křeče, s jásáním volajíce nové a nové pomahače, bloudící po místech suchých. Mučení jsme a není nám dáno býti mučedníky. Svět, věrný démonům, se vytrvale otáčí do svých temnot. Svátosti jsou dány proradným. V bezmezné chmurnosti se čeká na sežehnutí země. A naše zoufalství jitřní a naše zoufalství večerní se stále vrací ve všech obměnách a hrouží nás do nových obludností. Vcházíme do úděsného večeřadla hostů bez šatu svatebního. Již přišel rušitel života. Svět je smrtelný a vše, co je na něm, je smrtelné. Jen my jsme věční. A bude věčné trápení, nebo život věčný. A jeden z nás bude vzat a jeden zanechán. Žijeme a naše úpění rozechvívá křídla 7 andělů trestajících. Uprostřed nejstrašnější červivosti sedáme na mrvištích, hádající se s kolemdoucími o nejlacinější věci života. A když bylo naše trápení největší, pravili nám, zde jest Kristus, a opět tam jest Kristus, a opět hle, na poušti jest, a jiní, viděli jsme ho v komnatách. Dýcháme již jen v propastech a uvedeni jsme v prach smrti. Není neřesti, není zločinu, který by nebyl na nás vyzkoušen. Není bolesti, která by nás neprošlehla. Právě dnes voláme k tobě, ve své trýzni, děvečko 13letá, potupami, skřipci, ohněm, lámáním, biči a hladem utrýzněná, právě dnes za nás oroduj. I řekla svatá Priska soudcům, raději ještě strašnější věci 1000krát vytrpět, než Krista na okamžik opustit. Některým bylo líto jejího mládí. Úlisnými slovy k odpadu radili, ale nemohli ji přinutit, aby Boha zapřela a obětovala modlám. Proto strašněji zbičova vše hrotitými biči, na 3 dny ji uvrhli do žaláře, ohladu a žízni. Když stále zůstávala pevná, přistoupili proradní a pravili. Rouháš se svým odporem, děsí se ostatní, že i jim bude tolik podstoupit, a prchají z obce. Ulamuješ větev nalomenou, jsi pro pohoršení slabým. Srdcem se vyznává, ne ústy. Leč zůstala pevná a neodvolala.
Soudcové zuříce, že jsou poráženi tou 13letou, rozkázali, aby byla dále mučena skřipci, pálením a lámáním v kole. A těmito řečmi. Viděli jsme světce, křísící mrtvé, a byli jsme přítomni zázraku, kdy hora ustoupila a oddálilo se moře. Učiň zázrak a uvidíme, je-li Kristus s tebou. A stále noví přicházeli, jedni o dětské pošetilosti, jiní o rouhání, někteří o chorobném poblouznění mluvíce a hůře. Neodpovídalo dítě, leč aby služebnicí Ježíšovou se znovu prohlásilo. A tak strašně zmučena, že kosti měla obnaženy a maso serváno, hladem a žízní zesláblá tak, že jen podepřená mohla před soudci stát, světské modle se nepoklonila. I odsoudili ji ad bestias. Hle, již sedí katané na lavicích arény, do které brzo již přivedou dítě. Zde sedí majitel stáda 2000 vepřů a vedle kníže kněžské, žádající si znamení Bohu. Se svými děsnými úsměvy přicházejí filozofové, aby zasedli na místa čestná. Prodavači majetku vdov a soudcové nad chudinou rozpáleni hnitím své krve, která si žádá vzrušení, derou se k divadlu. Strážci zákonů a spravedlnosti klidně zaujali místa podplacená. Tajní vrazi a krvopřísežníci spěchali poklonit se Cézarovi a po návratu na svá místa šeptali závistivým. Mluví hlasem božským, ne lidským. Boháči na čestných místech chrčivě oddechujíc, provázení ženami třpitícími se chlípností pod slizem nasládlých úsměvů. Nejblíže místa popravního zasedli lhostejní. Vzadu se tísnila a dusila chátra při větší děti a sytila se vlastním přesvědčením až k zvracení. Výheň sálala na vše a prostor kypěl žárem. Hniloba mokvala v odporném zápachu, olej, voňavky, pot a hnis stékaly hojně mezi zdánlivými růžemi. A hlučeli všichni. I byla přivedena svatá Priska, panenka útlá a líbezně dětská. A byly vpuštěny šelmy. Dav zaklokotal nadšením. Stála svatá Priska uprostřed a vroucně se modlila k pánu, spanilé srdce pozdviženo k Bohu, ruce na hrudi skříženy. Rozdivočení pokřikem blížili se k ní lvy, vyhladovělí, určeni k rozsápání křesťanky. Blížili se k děvčátku lvy pouště, lvy silného požeráku a s chřtánem hltavým o strašných drápech přikrčení ke skoku. Čeká svatá pana. Čeká očekáváním pána se zachvívajíc. Zavití zvířat se hluše rozlehlo s tichlou arénou, neboť ticho bylo napjaté. Každý slyšel jen šumot krve svých žil. Šelmy s tlapami oslinenými se zatím přitiskly až k ní a svatá Priska se svatým jménem na rtech čekala upěnlivě. Jen okamžik ještě, jen nekonečný okamžik, bez zaúpění, bez zasténání, okamžik strašlivě prodloužený. Ale nařídil pán a stalo se jinak. Pokojně jako stádo oveček si lehají divocí hladoví lvy u jejich nohou. Čenichy kladou na pracky v písku položené.
Skrvavené oči pokorně po ní otáčejí. Obklopena je lví družinou, dotykem její ruky s krotlou. Prochází svatá Priska, děvčátko na mučení dané mezi nimi. A kamkoliv jde, za ní jde lví smečka služebnická a znovu si lehá pod její dlaně. Tu zakřičeli všichni, nepříčetní vztekem, a zdvihl se křik tak děsný, že v několika ozvěnách kamením zaburácel. A řvali běsnice s pěstmi vztyčenými, žádajíce si stětí mučetnice. Neboť i u těch nejproklatějších se vybavila v duchu matná vzpomínka. Obraz tichý. Na první pokorný odpočinek zvířat u nohou člověka. Myšlenka na to, co naprosto již nemohli unést. Vzpomínka na ráje.